Celostátní přehlídka amatérského činoherního a hudebního divadla, nazvaná Divadelní piknik Volíně 2014, se uskutečnila pod záštitou ministra kultury Daniela Hermana. Ve Volíni se rozhodlo o tom, kdo letos pojede na prestižní Jiráskův v Hronov. Ve dvou prodloužených květnových víkendech se divákům ve Volíně představilo celkem 18 souborů, které se do vrcholného klání probojovaly z krajských postupových přehlídek. Jednalo se o vyspělé kolektivy, takže rozhodování porotců nebylo lehké. Přehlídka navíc potvrdila rostoucí zájem amatérů o hudební divadlo. Hudební divadlo bylo dlouhodobě na celostátní přehlídce takovou popelkou a letos jsme tu viděli tři špičkové inscenace. Takže minimálně toto je opravdu velký posun a velké překvapení. Lektorský sbor Divadelního pikniku nominoval do programu letošního Jiráskova Hronova tyto inscenace. Dlouhý štědrý večer, Divadýlka na dlani, Mladá Boleslav, Zmrazovač, Kočovného divadla Ad hoc, Pochyby, Divadla Soliteátr Praha, Revizor, Divadelního souboru Teátr Hrobeso Praha a Šakalí léta, Divadelního spolku Tyl Rakovník. Ochotníci během přehlídky prokázali, že jsou hraví, že mají dobré nápady a že dovedou bavit sebe i své publikum. Úroveň jedné z klíčových přehlídek amatérského divadla v České republice, která se potřetí konala ve Volini, si její účastníci pochvalovali. Myslím, že jedním slovem s čistým svědomím můžu říct, že byla úžasná. A to jak po stránce organizační, po stránce atmosféry, tak i po stránce divadelně kvalitativní. Jsem opravdu velmi spokojená. Celostátní přehlídky se letos sice žádný domácí soubor nezúčastnil, ale volinští divadelní nadšenci zvládli organizaci divadelního pikniku na jedničku. Zaběhlý organizační tým pod vedením Jiřího Houzima neudělal chybu, vše klapalo jako na drátku, i když s jednou věcí si přece jen pořadatelé nevěděli rady. Samozřejmě počasí neovlivníme, tak to nám trošku stížilo to, že piknik Raus závěrečný, který měl být na koupališti, kde to je teda jako pěkný, jo, protože tam je to prostředí skutečně nádherný, tak si ho musel udělat na sále, ale to je prostě počasí. Tam rozhoduje někdo jiný.